Jmenuji se David Raimond, jsem geolog, nezávislý konzultant, pracuji pro naftařské firmy, pomáhám jim vyhledávat ložiska ropy a plynu. Milí přátelé, já bych vás chtěl přivítat u dalšího dílu našich rozhovorů na téma, jak podnikají nezávislí profesionálové. Dneska máme na programu tematickou lahůdku. Mým dnešním hostem je geolog David Raimond. Davide, díky, že jsi přijal mé pozvání k rozhovoru. David se zabývá tím, že jako nezávislý geolog, dříve vědec, vlastně zkoumá možnosti těžby ropy, zemního plynu, pracuje vlastně po celém světě a dneska se s námi přišel podělit o to, jako jak se k téhleté práci dostal a co to všechno obnáší. Doufám, že tenhle rozhovor bude zajímavý třeba pro lidi, kteří studují fyzikální vědu, nějaké vědní obory, které mají nějakou hraniční styčnou plochu s biznisem, protože David je přesně ten případ, přešel z akademie do biznisu. Takže Davide, jak popiš ve stručnosti ty tvoje začátky, jak ses vlastně k té práci dostal, jestli můžeš? Tak já bych to vzal od začátku vlastně ty zájmy už jako od dětství, přírodní vědy, zejména astronomie. A takže z toho vyplynulo, že přirozeně půjdu někam na nějaký přírodovědný obor studovat. Hlásil jsem se na fyziku, na tu astronomii a jako zálohu na geologii. Ta fyzika teda nějak nevyšla, takže jsem se dostal na tu geologii, o které jsem tehdy ještě moc nevěděl, ale časem se ukázalo, že vlastně to byla úplně ta nejlepší volba. A postupně jsem hledal... Že máš ideální předpoklad stát se... No, je to takový intuitivnější, integrovanější, je to takový ta geologie vyžaduje takový celostnější pohled na svět. Není to tak jako matematicky zabraný, jako třeba ta fyzika, astrofyzika. A já jsem potom hledal nějaký způsob, jak to spojit dohromady s tou astronomií, s dlouholetým zájmem, takže jsem se potom dlouhý léta věnoval kosmickému výzkumu a už za studií tady v Praze na bakaláři a na magistrovi jsem se věnoval meteoritovým kráterům a nějakým metodikám zobrazovacím pro mise na Mars. No a potom v 98. roce jsem odjel studovat na doktorát do Houstonu, na univerzitu v Houstonu, kde jsem teda zase se věnoval impaktovým kráterům a měsíci. A tam jsem zároveň učil přitom na univerzitě. No a po skončení toho studia v roce 2003 jsem už měl akademického prostředí plný zuby a potřeboval jsem nějakou změnu. A v těch Spojených státech tam ta ropa, nebo zejména v tom Houstonu ta ropa, to je jako významný průmysl tam. Takže jsem k tomu trochu přičuchnul a začal jsem se zajímat o tuhleto práci a vzali mě do Shellu, takže jsem potom pracoval. Jaká byla ta práce v tom Shellu? Na čem jsi začínal? Jakýma pozicema jsi prošel a co ti to dalo? Já jsem nastoupil do výzkumáku. Respektive, jaký byl ten přechod vlastně z té čisté vědy do té aplikované? To byl proces sám o sobě. Já jsem původně byl přijatý do Shellu, do jedné explorační jednotky v New Orleans, ale mně to přišlo, že to bylo hrozně tak jako aplikovaný a takový jako low level pro mě, jako, že jsem jako, mám ty aspirace vědecký a tak. Takže jsem trval na to, že jsem chtěl do výzkumáku. A co se teda nakonec stalo, to bylo taky, jsem zůstal v Houstonu a tam jsem se teda začal zabývat nějakýma metodikama automatického zpřesňování modelů ložisek uhlovodíků, ropy a plynu. A to tak nějak jako trvalo asi 2 roky, 2,5 roku a pak jsem přešel na jiný téma modelování jaksi v mnohem širším měřítku, v měřítku celý sedimentární pánve, třeba nějakého jezera velkého nebo moře. Měl jsi úspěch tady s tímhletím Shellu? Bylo to zájem o tu tvoji práci jako interně v té firmě? Nebo jak já musím říct, že to bylo jako trošku jako taková zvláštní jako situace, že na jednu stranu oni jako mě tam přijali s tím vědomím, že prostě jsem přišel z trošku jiného oboru a že to by právě mělo přinést nějaké obohacení i jim. Ale zároveň to vnitřní nastavení, ta práce s těma mladýma lidma, který oni jako nabírají, to tam jako úplně ty procesy nefungovaly dobře. Jo. Takže právě z toho prvního 2letého angažmá, kdy jsem vlastně byl jediný v Houstonu a ostatní byli přes oceán a ta komunikace trošku vázla, tak jsem právě zvolil trošku tu jinou cestu
Tak to bylo o trochu lepší, no nicméně zase jsem byl jako výrazně jiný v tom týmu, do kterého jsem byl posazený než všichni ostatní, takže zase to jako trošku úplně jako nefungovalo. Co si vlastně všechno ještě vystřídal v tom Shellu? No já jsem mezi tím jsem byl na takovém cross angažmá do explorační jednotky, do jednoho lokálního týmu věnujícího se brazilské exploraci a těžbě. Potom dalšího půl roku, čemu se říká New Ventures, to jsou takové geologické studie, které jsou jakoby hodně na počátku té explorace, hodně regionální rozsah. A potom úplně poslední rok jsem byl vyloženě jako rezidenčním geologem exploračním v New Ventures týmu a stavil jsem pánevní modely a dělal takovou tu explorační geologii. Co tě přimělo po 10 letech z toho Shellu odejít, jít na volnou nohu? Přece jenom z takových korporací, předpokládám, že si tam měl asi slušný plácen, neodchází jen tak jako lusknutím prstů, že musel si mít asi pádné důvody, takže co? Byla to kombinace několika věcí. Tím posledním kamínkem nebo tou kapkou, teda pořádným spíš jako šplouchancem, bylo setkání s mojí nynější ženou. A jsme se rozhodli, že teda budeme žít v Praze a tím pádem, když u mě, jako tady pro mě tady v Čechách v podstatě není moc práce. Se moc vrtat nedá. Maličko na Jižní Moravě, ale zas ani ten typ práce, co já dělám, tak oni by úplně nevyužili. No a celkově, ale už to nějak nazrálo ta doba i v tom Shellu, že jsem potřeboval změnu, že bych minimálně změnil firmu. Proč jsi rozhodl jít zrovna na volnou nohu? Proč jsi nehledal v podstatě nějakou jinou formu zaměstnání v oboru? Ten obor je poměrně rozsáhlý, ty máš ty jakoby předpoklady určitě, takže proč jsi rozhodl, že budeš zrovna konzultant pro hledání ložisk i takhle na dálku vlastně z Prahy. To je hodně odvážné rozhodnutí. Ono se to zdá, jako, že těch příležitostí je hodně, ale ono to je poměrně jako... Ta geologie to je hrozně široký pojem. Jo. To je jako kdybys řekl, že člověk je doktor a dělal třeba, já nevím, neurochirurgii někde a teď se vrátil do Čech, kde ta neurochirurgie třeba by nebyla. A teď by měl plno možností jiných medicínských oborů, tak ono to nejde jako se tak jako rychle přešaltovat, tak proto. No. Jasně. Dobře, takže padlo rozhodnutí, co byly nějaké kroky, které si, nebo jak vlastně nezávislý geolog vlastně schání tenhle typ práce, jako co si musel vynaložit pro to, abys vlastně získal své první klienty. Předpokládám, že nezavoláš nějakému šejkovi do Arábie, že bys jako věděl, jak najít ropu. Ne. Takže jak Člověk vychází z toho, že už má spoustu kontaktů. No, i když člověk stráví těch 9 let v jedné firmě, tak ale jeho kolegové migrují okolo a než se člověk naděje, tak najednou zjistí, že spousta těch kolegů už je rozprostřených po řadě jiných firm. Takže těch kontaktů bylo hodně. No a pak jsem prostě si domlouval schůzky, kontaktoval jsem firmy napřímo. Začínal jsem teda skrze ty svoje známí, ale domlouval jsem si schůzky i napřímo. A uskutečnil jsem pár vejletů do Houstonu přímo zpátky za tím účelem, abych prostě networkoval a dával o sobě vědět. Jezdím na konference, každý rok minimálně dvě, někdy 3 konference. S tím jsou spojený třeba nějaký exkurze terénní, kde zase člověk má větší šanci jako se blíž poznat s těma lidma, protože s nima stráví víc času. Jak vypadal tvůj první kšeft na volné noze? Jaká byla první zakázka? To musela být velká věc, že jo? No jasně, bylo to 3/4 roku potom, co jsem se vrátil do Čech a bylo to v důsledku právě všech těch aktivit, které se tak postupně složily dohromady a ještě spojení, potom kontakt na nějakého kolegu, s kterým jsem kdysi pracoval. A byla to firma Maersk Oil a jejich houstonská kancelář a měli prostě 2měsíční projekt, právě New Ventures, takový ten někde v Brazílii, v mořských oblastech a takže oni mě prostě předali data. Já jsem je tady zpracovával, v půlce toho projektu jsem tam na pár dní odletěl, abychom si popovídali napřímo a pak jsem se zase vrátil zpátky a dodělal jsem to tady a odprezentoval jsem to na dálku a tím to skončilo. Jak viděl jsi třeba, jakým způsobem si vyjednat jakoby cenu, měl už si představu, jako kolik si nezávislý odborník vlastně ve tvém oboru může říkat. Tohle jsou věci, které když člověk jde na volnou nohu, tak z začátku nejsou, a obzvlášť, když je to obor takhle jakoby, řekněme, korporátně orientovaný, takže jakou jsi byl schopen vyjednat cenu vlastně? Úplně normální, jaká je typická v té oblasti. Já jsem měl to štěstí, že jsem jeden z těch lidí, bývalých kolegů, kterým jsem
volal, tak ten mi to prostě vyložil jak na talíři. Ano, jasně, je to takováhle struktura, tolik se tak zhruba platí. Takže kolik, jak to zhruba je? Takže zhruba to vychází $1500 je denní taxa zhruba. Takže Manday klasický. Manday, nebo někdy se to počítá i na hodiny, ale zhruba to vychází tak na těch 1500. Teď třeba jsem měl jeden, kde to vycházelo trochu víc a to obsahuje takový ty běžný náklady jako kancelář, základní hardware, základní kancelářský software a tak dále. A pak další se k tomu ještě účtují takový velký položky, jako je třeba cestování pro ten projekt, letenky, hotely, nebo velký software, který se na to používá, protože ten je hodně drahý. No. Jasně. Takže v podstatě velice zajímavá odměna, dá se říct, ale zase na druhou stranu i poměrně těžké vlastně ten projekt vlastně získat, vlastně vyjednat s tím klientem. To znamená, že určitě máš i období, kdy delší dobu v podstatě jenom prospektuješ nové zákazníky. Kolik tak míváš, jako když třeba dokončíš projekt, teď tě čeká třeba půl roku, kdy vlastně ta práce jakoby vlastně se spíš jako rozvíjí, jenom jako uzavíráš, tak kolik máš třeba rozjednaných jakoby takových zakázek, které prospektuješ vlastně, že by někdy mohly vyjít jakoby v běžném stavu? Je jich tak, já nevím, řekněme kolem 3, 4, 5, 6 potenciálních projektů vždycky je tak jako ve vzduchu. Ale třeba v mém případě to opravdu trvalo 2 roky, než jsem získal ten druhý projekt. Souviselo to i s tím, že jsem jako se tomu nevěnoval úplně na 100%, ale snažil jsem se, hledal jsem. A nebylo to jednoduché, no, takže než se člověk jako zapracuje, přece jenom je to jiná zase sorta kontaktů, než ty lidi z té práce. Takže to, než člověk jako rozvine a napojí se na ty klíčové lidi, tak to chvíli trvá. No. Takže v podstatě 3, 4, 5 míváš jakoby rozjednaných průběžně, řekněme. Co, jak třeba takové fáze té jednání o té zakázce vypadají? Jako, mě třeba zajímá i to, jak získáš ten první kontakt, jak ho oslovíš. Tohle jsou zkušenosti, které jsou částečně přenositelné i do jiných oborů, takže možná, kdybys tohle mohl přiblížit krátce. Je to prostě takový nevyzpytatelný. Člověk furt jako zkouší, má různý kontakty a teď se od někoho dozví, že nějaká možnost je. A tak furt jako čeká a občas se ozve zpátky, jestli jako něco se Takže napíšeš jakoby začátku e-mail nebo telefonát nebo přes LinkedIn? Mluvím s lidma na konferenci, že jo, mimochodem to jsou ty další výdaje, které mě ten projekt už neplatí, že jo, to, že třeba rok jezdím na 3-4 konference, každá třeba $4,000, jo. Takže to jsou výdaje, které prostě jenom frčí takhle, když člověk žádný příjem nemá. No. Samozřejmě. Takže prostě furt takhle se člověk poptává a od někoho slyší třeba, hele, možná uvažujeme o nějakém projektu, budeme tě držet v hlavě. No a pak jednoho dne prostě najednou přijde e-mail a řekne, hele, jsi volnej, prostě máme tenhle ten projekt, jsi ochotný na tom dělat. A ty řekneš, ne, počkat, moment, za měsíc, pak možná. Takže ono to většinou právě pak ještě dlouho trvá, než to skutečně proběhne, samozřejmě. Tam ty procesy v těch firmách, často to je hodně zpomalený. I když třeba s tím Majerskem to bylo ohromně rychlý, tam prostě se chlapík ozval, já jsem ho ani neznal, ale on mě dostal slovo od kolegyně, s kterou já jsem se předtím setkal, a od dalšího kolegy, s kterým jsem se předtím setkal. A ten kolega se zase na mě informoval reference od toho mýho bývalého kolegy, s kterým jsem kdysi pracoval. Takže takhle to je takový řetězec. A najednou prostě se ozval, řekne, jsi volný, já říkám jo. Během 2 týdnů jsme si vyměnili párkrát smlouvu, kontrakt, podepsáno, domluveno, co nějaké pojištění, že musím mít a tak. Zpracovali jsme nějaký projekt, prostě já nevím, 2-3 stránky, které popíšou, co se bude dělat, kdo dodá jaký data, co do toho dodám já. Na to se dá štempl a jede se. Oni mi pošlou data a už pracuju. Díky za přiblížení. Možná taková odbočka jenom, ty jak se orientuješ vlastně v té těžbě, máš nějaký vlastní názor na to, jestli třeba do budoucna bude zajímavější palivo, ropa nebo plyn, jaké se mám koupit auto vlastně? To už je jako až další řada otázky, ale ten plyn každopádně jako v objemech narůstá v těch posledních, nevím, 10-15 letech, zejména v souvislosti s tou těžbou ve Spojených státech z těch břidlic. To byl ohromný nárůst, který si tady lidi vůbec nedovedou představit, co to vlastně, jak to úplně změnilo celý ten trh. A vlastně i politický poměry, jak si, že najednou Střední východ úplně ztratil to výsadní postavení, který měl doposud.
Ale celkově jako ty uhlovodíky nepochybně ještě řadu desítek let potrvají, protože ten hlad po té energii je tak ohromný, že to... Jasně. Takže plyn je prostě perspektiva. Plyn i ropa. Super. Děkuji za upřesnění. Když se podíváš vlastně dneska zpětně, dneska v podstatě máš si zavedený jako nezávislý profesionál v tomhletom oboru. Když se podíváš zpětně na ty své studentské roky, kdy jsi začínal, jsou nějaké věci, které kdybys mohl poradit sám sobě v době, kdy jsi byl třeba ještě na škole, něco, co by ti třeba pomohlo dneska do toho biznisu, co bys třeba tehdy se vzdělával třeba jinak nebo rozvíjel nějak jinak. Jsou nějaké věci, které se za tu dobu naučil a jsou zásadní, které ti pomohly dneska vlastně uspět? Já si nejsem jistý, jestli by to člověk mohl změnit už za těch studentských let. On přece jenom tam prostě je jistý typ věcí, které musí dělat. Možná by člověk mohl dát větší důraz už na tu kreativitu toho, jak jako se ty věci dají dělat jinak, než jenom to zaměstnání někde v akademickém prostředí, že těch portfolio, těch možností, to spektrum těch možností, jak se ta geologie dá využít, je mnohem širší, než si člověk dovede představit. Takže nebýt tak striktně jakoby ukořeněný jenom v tom výzkumu, jenom v tom výzkumu. I když ono to zase souvisí s tím, co mě jako tenkrát opravdu zajímalo, že to je kosmická geologie. A možná víc jako to networkování, být jako mnohem aktivnější. Zase souvisí to s tím, prostě v jaký době já jsem chodil do školy, že to bylo krátce po revoluci, takže přece jenom všechno to jakoby začínalo, všechny ty kontakty se rozvíjely, takže nevím, jestli bych to tehdy dělal jinak s tím vědomím, co mám dneska. Asi dneska, kdybych studoval, tak bych asi k tomu přistoupil jinak. V tom jiném prostředí. Děkuju. Ještě se tam závěrem vlastně zajímá mě jako ta fáze toho vyjednávání, řekněme. Jo? Ty když vlastně jednáš v podstatě s poměrně velkými zadavateli, bez pochyby v tom vyjednávání nemáš tak silnou pozici jako ten, kdo spravuje ten budget a v podstatě rozhoduje, kolik na ty profíky má. Jsou nějaké věci, které ti pomáhají vlastně v tom vyjednávání, nebo že máš pocit, že vlastně trošku zlepšujou tu tvoji pozici, že to není jako jednostranný diktát, hele, prostě potřebujeme tohle, máme na to tolik. Jsou nějaké věci, na kterých jako dokážeš třeba si tu odměnu jako vyjednat lepší, nebo existuje něco, co ti tako pomáhá, nebo je to v podstatě o tom, že jsi opravdu ve fázi kontraktora, který víceméně musí akceptovat ty podmínky? Je to nějaká mezera, v rámci který se člověk může pohybovat, tam jako je, ale ono to víceméně je daný, ten trh je víceméně tak jako vyrovnaný. Teď při posledním velkém kontraktu mě pomohl prostě kolega, který už byl jako tam zaběhnutý a říkal mi, kolik jako on si tam říká a tak jsme se dohodli, že to prostě řekne, že tak mě víceméně vytáhnou na tu úroveň svoji. Jo. Tohle je v podstatě zase, je to jednání na základě jakoby dobré informovanosti, takže kdybych to zobecnil, tak to, že prostě si dokážeš získat ty informace a vlastně... V tomhle případě konkrétním prostě to bylo spojení s nějakým kolegou, se kterým na tom pracujeme a ten prostě mě jakoby vytáhnul na tu trochu lepší úroveň. V jiném případě jsem zase byl ochotný jít trochu níž a tak jsem si to počítal, abych jako o tu práci nepřišel, abych se jako zvýhodnil. Ale nakonec jsem ji stejně nedostal, respektive jsem to sám ukončil, to vyjednávání a dneska si říkám, že fakt nemá cenu jako nějak s tou cenou příliš hejbat, prostě vím už z mnoha různých zdrojů, že je to na nějaký té úrovni, v nějakém rozmezí a nemá cenu nějak se postřelovat. Davide, moc ti děkuji za rozhovor. Já doufám, že to bylo velkou inspirací pro lidi, kteří třeba studují nějakou vědu, která má blízko k aplikaci v reálném světě, v komerci, řekněme, nejenom v tom vědeckém výzkumu. A děkuji ti, že jsi našel čas na tenhle rozhovor. Moc mě těšilo, děkuji.